Das geht los, Batsche. Jetzt geht der Grab und mit Beskette, Nebezpečný tohle, ty vole. Nepospíchejme, držte jenom balon! Držíme jenom balon! Musíme se dostat na ní! Dobře. Jenom to zelen! Jsi sám. Do golu! 12-5. Trech gol! Nikdo nezběhne! To je hrozný, ale to je hrozný. Neuteče ti. No. Dej to pryč. To je na vytrání kluků z nosu, ty vole. Ach jo. A nebylo čí, máme stejné hodinky. No. Ale ještě musíme bránit! Já vám to dostaneme!
Hezky. Pískej to, ne? Konec! Minuta, ještě minuta. Volajte nahoru, nahoru! Nahoru to dostaň! Nahoru! Dobře, Dinka! Popsajdu! Dinka, vysad! Hey, pískej! Haló! To byla mela. Ale prasácký fotbal od nich, no. To je jako vole, to... Prasácký, to je příští týden, Viktor.